Sponzor pořadu. Zelená je naše barva. Nazdar vopičáci, vítejte u dalšího dílu Jehlánek News. V pondělí se na LSM uskutečnila akce Kulový blesk, kdy se 4 lidé z elektroniky vyměnili za 4 lidé z fotovidea. Takhle se můžete podívat, jak dopadla sekce elektroniku. Co to mikro na to? Asi jo. Operace Kulový blesk, jdem tam. Tak já. Zatím to vypadá, že jsme vyměnili někoho za dva Adámky. Těmhle s tím černobílým filmům, jenom třeba hrálo na piano. Auto. Pojedeme na výlet. Musíš mě pořád natáčet? Asi jo, no. Takže máme vlastně danou situaci, že víme kdo, čím a co se bude dít. Jo, pojedeme na výlet. A teďka z toho musíme udělat tu legraci. Co se všechno může dít? Akce! Tam se vleze celý tábor. A Tomík mě třeba zatahá za šos a bude na mě gestikulovat, že... Takový takže. Jo, prostě, že musí na zách. Aby to bylo bližší, tak uděláme jak ten záběr. Jak by mohl vypadat. Přiblížíme to, nebo tu kameru poponeseme. Nebo to jsou dvě poponesla. Sekce fotovideo, která byla u elektroniku během akce Kulový blesk, si upájela vlastní jehlánky. Tady se podívejte, jak to dopadlo. Co děláš? Co si nastavíš? Jehlánek? Říkám, bojím se. Čekám, až mě Nina vrátí ty odizolovací kleště, aby jsem si mohl začít pájet ten jehlánek. Já jsem to viděl. Lej. Já jsem to rozbil, tak to spraví. Ale podle taky to spraví, ne? Tak to je jako docela férový, to není podvod. Jo. Podvod v přímém přenosu. Vymutej. Vymutej. Svážu ti ruce. Proč, já jí pomáhám. Jednou tě uvidím podvádět a dostaneš negativní bod. Já budu to za rok, že nemůžu pomáhat. Můžeš jí radit, aby se to nepočkal sama. Thank you.
těžký, ale jehlánek už mám hotovej. Jsem na to pyšnej. Já jsem za to rád, že to aspoň drží. Za tohle, co jsi rád? Pyšnej, za tohle. Tady mu to trčí 0,5 cm, tady mu to nedosahuje. I když ostatní říkají, že to je úplně nejhorší hlánek, se tady kdy vyrobil. Tohle to drží? Mám to zkusit, tak to drží? Drží to. Drží to, viď? Máš štěstí. A nyní, jako již tradičně, následuje další nováček LSM. Jmenuji se Jakub Mazourek, je mi 13 let, přijel jsem z Bystřice nad Bernštejnem a moje koníčky jsou elektronika a fotbal. Martin Zoniga udělal video z toho, jak probíhalo letošní focení zde ve Štěpánově. A nyní následuje vtip dne. Baví se dva muži. Za 120 000 korun jsem si najal chlapíka, to si dělá starosti za mě. A kdy na to vezmeš peníze? To je jeho problém. Když už opravdu potřebujete, když už není co odkládat, můžete se na něj spolehnout. Neparfémovaný. Vhodný pro alergiky, bez perforace, 100 metrů v kuse. Nezaměnitelná struktura, materiál od vědců z NASA. Už žádné hnědé spotky. Náš jemný toaletní smilgr papír. Po tento. Jemnost, kterou cítíte. To je pro dnešek vše. Těšíme se na vás zase zítra.